Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines. Máme toho hodně na práci, protože nevím, jak si tady v naší nový čtvrti, tady jak si řádí kriminalita v nějakém hezkém baráku. Evidentně stoupala kriminalita, budeme muset postavit policejní stanici, budeme toho muset postavit samozřejmě hodně, protože nám chybí pořádný hasiči, tady máme jenom tyhle ty chudáky vesnický kluky, to budou možná třeba i dobrovolní hasiči jenom. A budeme potřebovat velkou nemocnici, velký policajty, střední školu, myslím, že mám tady, já myslím, že jo, že jo. Že jo, no jasně, že mám. Budeme potřebovat vysokou školu taky, protože tady ti potřebujou, jasně, ty potřebujou vysokou školu. Ty kanceláře, hlavně, aby se třeba upgradely, že jo. No. A to stojí hodně peněz, no. Takže pojďme si zatím postavit policejní stanici, protože na tu máme 60 tisíc. Wow, budeme zase na mizině. No, i když možná, teda prvé, než to uděláme, pojďme se podívat půjčka. Ale zbývá zaplatit 9129 peněz. To zaplatíme. Prázdko. A znovu si vezmeme půjčku. Prázdko a máme 111 tisíc. No, není to krásný. Nekonečný peníze. Policejní stanici bychom mohli postavit sem. Tady to krásně, nebo možná ještě dál, aby zabrala. Ale když to postavíme úplně tady na kraj, tak už to nebere. Ale když to postavíme sem, tak to stále vezme celou tuhle oblast. To je super, že jo? To je krásný. Tak to dáme sem. Všichni s tobou maximálně happy. Já z toho happy nebudu, protože tam nebude elektřina. Ne. A voda tady je, vodu jsme tady zavedli. Dobře, hele, takže máme tady policajty. A už jedou hoši, už frčejou. A tyhle ty už jsou pěkně nasraný, ty už tam jedou zasahovat. Ty bláho, kam jedou, to je zásah. Ale tady hoši, tady se děje zločin, tady tyhle tam jedou. A už je zatkli a už jedou pryč. Dobře. Tak a všichni jsou z toho tak úplně happy, že se to upgradeuje všechno. Jo, koukněte na to. Prásk, upgrade underway. Hurá. To znamená nový příliv lidí. Tady zase odpadky problém. Budeme muset postavit spalovnu tady někde. Tady budeme muset někde postavit spalovnu. Někde na kraji, aby to vlastně zabralo i tohle město, protože mám takový pocit, že tady tyhle ty naše dvě spalovny jedou na plný výkon. Jasně. Tohle to je skoro vyprázdněný, 15%. Tohle je skoro plný, což je hodně špatný. Budeme potřebovat ještě jednu spalovnu teda v tom případě. No, a to je docela zásadní a naprostej hodně velký problém. Tak, druhá věc. Tady nám prostě, když jsem se podíval teďka na statistiku, jo, tady máme dvě základní školy, což nebylo úplně chytrý je dát takhle vedle sebe. No. A prostě dělá to to, že tady pobírají všechny teda študáky. Jo. Jenže oni jaksi nejsou úplně naplněný. Jo, tak něco málo přes dvě třetiny. Kde je ta druhá škola? A je ta druhá škola! Aj. No, ta je ze dvou třetin sotva. Takže se to tady trošku bije. Hele, dá se to přesunout, ta škola třeba jen tak jakože. Dá se to přesunout. Já jsem si říkal, že bych postavil novou školu, jo. Ale jestliže se dá přesunout, tak já bych. Tady jsem chtěl udělat park, tady jsem chtěl udělat park, víte co? To by bylo taky fajn. Tady totiž ale nastává velký a hlavní problém v našem, to nebudu vás do toho tahat, v mém stylu stavění silnic, protože ano,
to jsme naprosto, to jsem naprosto nevychytal. Blbě se to všechno, jak je to nespojený nějak takhle kliky háky, tak oni mají prostě problém s tím tam někde jaksi se spojit, jo, a mít nějakou pořádnou teda zónu. Já bych to viděl na to, že asi odstraníme pár obchůdků, možná, ne. A hasiči, ty jo, nezvládej, tady hoří dvakrát. No, kam to dáme ale, hele? Kam to jako takhle dáme tady? No ono si asi moc nevyberem, že jo, protože jedna věc je to přesunout dobře a druhá věc je přesunout to tak, aby jste něco nezbourali jako zásadního, no, ale to si asi nevyberu. Hele, dáme to sem. Wow, ty jsou z toho docela naštvaný. Otázka, jestli to přinese víc užitku. A nebo ne. A jaký pocit, že ta škola bude narvaná. Teďka. No uvidíme. Já bych teda rozhodně, kdybych bydlel tady, tak bych nadšenej nebyl. Že se mi sem přestěhovala základka. Co to tam je? To je nějaký pes? Nebo co to je? Tygr? To je Amanda? Ne, to není Amanda, to nemůže být Amanda. To je pes nějaký asi. Ne, to vypadá jako nějaký tygr. Jsem si říkal, proč by děti chodili s tygrem do školy. Možná základní cirkusácká. Kdo ví. Jo, to je špatný tady. Už je to zase plný. Tady je to zase vytížený. A tady ještě se nám to úplně nevypráznilo. Tak to je takové blbé. Jak jsme teda na tom teďka s tou školou? Tady je to teďka tak na půl. A tady je to takový zatím ještě ne úplně, ještě se to úplně nevyto. No tak uvidíme, jaký to bude. Ten nám hoří, proč to není uhašený? No už se to hasí, dobře. Tak, to byla jedna věc. Druhá věc. Odpadky začínají být docela velký problém. Kam to dáme? Spalovna, kolik to vůbec stojí? 30 tisíc, ty bláho. 30 tisíc. Kolik voda to vůbec dělá toho bordelu? Docela asi dost, co? Jsem si říkal, že bychom to dali sem, ale to by bylo takové blbé. To bylo blbé, dát to sem takhle na úřbitova. To by bylo možná taky takové blbé. Že bychom to dali sem. Takhle jako bokem úplně. No, tak můžem. To nechci mít u toho města, že jo? Proč to mít u města? Kdo má spalovnu uprostřed města, že jo? To je blbost. To je naprostá totální blbost. A je mi jedno, že by to ta hra třeba vzala. Jo? Ale, no, to bude muset postavit hodně daleko. Tady by to bylo hodně blbý, teda. I tady by to bylo takový blbý. Ale jako tady by to teoreticky šlo ještě třeba. Aby to takhle, no to by zasahovalo do těch kanceláří, to ne. Dáme tam obyč silnici. Dáme tam tohle a vůbec. No, uvidíme. Tak, a necháme to takhle fakt úplně bokem. Tady. A teď tam musíme všechno teda zavíst. A asi i elektřinu, co by to chtělo. Prej asi jako, že jo. To můžeme zavíst odsaď. Tak. Co? Funguje to? No, funguje to, dobře. Tak. Hurá. A už nám jedou popeláři, tak to je dobrý. Ty obstarají prostě tohle. Ono teďka asi tihle jezdili sem, že jo. Takže možná trošku ulehčíme a už se nám to tady zase začíná hromadit.
Tady hasiči teda těžce nestíhají. Kolik máme vůbec tady hasičů? Tady máme 3 hasičské stanice, ty menší, no tak to by snad měly být v pohodě, ne? Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Chtěl jsem, doufal jsem a přál jsem si, abychom udělali milník, že 8000 obyvatel, ale tak nějak mi to teďka buď to stagnuje, nebo to spíš klesá lehce. Což je teda trošku problém tohodle. Co tady potřebujete? Nedostatek zákazníků. No, potřebujeme bydlení, bydlení nám trošku stouplo. Takže budeme dělat bydlení. A bydlení bychom mohli udělat taky zde. Takhle na tom okraji. To jsem zvědavej, tady co, jak to bude vypadat ty domky. Jak domky, no, to jsou spíš baráky, jaký obrovský. Tak, no, a proč jsem doufal, že teda uděláme milník? No, protože jednak mi to dá prachy. To je jedna věc, samozřejmě. A druhá věc je ta, že budeme moct postavit vlak. A vlak jsem si říkal, že by byl docela dobrý. I když, jako takhle, no, máme to spojený metrem, tak proč teďka zase stavit vlak? To je takový to hlavní proti. Proč bychom měli vůbec teda něco takového stavět, když mi tady jezdí 2 lidi týdně metrem. Nevím, proč jako nejezdí víc lidí tím metrem. Teď přijelo prázdný metro. No, takže náš projekt, který nás stál asi 100 000, je úplně k ničemu. Ono se to bude hodit možná později, že jo. Tohle to začíná být taky lehký problém. Možná by nebyl špatný ho řešit, než se vymkne úplně z ruky. Prodloužit tady, zvětšit tady, to je tohle, ne? Zvětšit tady silnici. A možná tam udělat ten kruháč. Tady hoří? Tady slyším takový... Ne, dobře. No, nevím, jak to tam, jestli tam něco nebo to. No a jinak vlak jsem si říkal, tady je takový hezký plácek, je takový, ono to je oddělený od toho, že jo, od ty průmyslovější části k týhle. Že to vyprázdnilo ještě 5%, sakra. A tady se nám už vyprázdněna spalovna. No, že tady by se mohlo udělat vlakový nádraží a mohlo by se vést tudy. A teď, buď to takhle zase sem a přesto, nebo jestli to bude pod to a tady, že by se udělalo nádraží, jedna věc, a nebo druhá, že by to šlo tady, jak jsme ukazovali, začínalo by to, šlo by to tudy mám. A šlo by to pod tím mostem, nebo nad tím mostem, to už je asi jedno, ale kdyby to šlo pod, tak by to bylo super. A šlo by to takhle kolem a sem. Problém je, že já bych plánoval rozšíření sem, tohodle, týhle zóny a týhle zóny. A sem by vedla zase další taková dálnice. Bychom udělali, jak máme tady, tak bychom udělali třeba takhle sem, pak by se udělal sem a pak by se udělal sem. Tak, no, ale to je jedno, to jsou plány takhle do budoucna. A kdyby vlastně tady tudy ma vedlo to, ten vlak, tak bych to musel vést nějak přes to nebo pod to, nevím, to už bychom museli asi vymyslet pak aktuálně, když to budeme stavět. No, odpadky zase trošku problematický, ovšem. Tohle už musí být vyprázdněné. A tohle nepracuje úplně na plný výkon, tak hoši, snažte se. Jak jsme na tom s elektřinou? V pohodě, tak, tady se nám to postavilo. Ty bláho, to je bydleníčko. Teda, bál bych se, že ty auta sjedou, ale dobrý. No. Dobře, postavil se nám pár těch. Tak, další věc, co jsem chtěl udělat. Tady ty lidi prostě neupgradujou. Ono jim chybí něco, že? A jedna z věcí, která jim určitě chybí ke spokojenosti. A tohle jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Je nějaký park. Protože to je úplně těžce červený. Takže, tady jsem si říkal, že bychom zbourali tohle, protože tam jsou 3 malý obchůdky a jeden barák. A je to přímo takhle ve prostřed, takže to uděláme. Všichni jsou z toho happy, teda kromě těch majitelů 3 malých obchůdků a toho baráku.
ale na těch nám, že jo, asi úplně nezáleží. Ale máme tady takový hezký park s takovou záhadnou tady prohlubní teda z nějakého důvodu. Tady máme dvojitý přechod. A je to hnedka u autobusové zastávky, což je taky dobrý. Jak jsou na tom ty naši autobusáci tady? Co to je za linku? To je ta lenste žlutá. První linka. Kdo to využívá? Ale ušetřili jsme 24% cest autama. To je docela dobrý. Využívá to hodně dospělejch. A využívá to spousta mladých. Děti a teenageři moc ne, ani důchodci moc ne. Co ta druhá linka? Tu využívají převážně seniori. Ha. A mladí. A vůbec ne dospělí. Kudy má jezdí vůbec ta černá, ta tmavě zelená linka? Ta jezdí takhle do... Aha, ta jezdí v těch oblastech a je dost možná, že tady prostě bydlejí seniori. No, to je zajímavé. A tohle to by měli využívat dospělí. A taky moc ne. Oni asi jezdí autama, co? Ne, tu žlutou, jasně dospělí, protože jezdí do práce. Jasně, tu doma. Ale tuhle využívají zase... Tohle je takový rovnoměrný docela. Aha, to je rovnoměrný, protože to jednak zabere obchody, takže práci, zabere to bydlení, takže v podstatě všechny, a zabere to i školy. No, tak to je super. Tak, další linku by to chtělo teda asi sem nějak zavíst. Tady nám to upgradelo, tady nám to lehce upgradelo, to je taky dobrý. Tady nám už to bydlí, kolik máme lidí, ještě nám chybí 200 nějakých 30 tisíc, dobře. Tak, ten park... Pomohlo nám to? Upgradeovalo to? Hele, já myslím, že to docela upgradeovalo, ne, ty lidi? Myslím, že jsou z toho docela šťastný. Jak se počkat? No, trošku se to jako zesvětlilo, ale teda hodně málo. To já nevím vůbec. Jak teda jako jim plně... Jakože to? Jakože... Říct, hele... No dobrý, takhle se to spojilo. A postavíme to nějaký teda... To se úplně změnilo. To jsem možná zboural. Třeba to byl nějaký... parčík, ej, pro tyhle ty. Můžou chodit se psem. Já nevím vůbec, jestli to má nějaký vliv, možná to má nějaký vliv na to, ne? To musí mít nějaký vliv, to nemůže být jenom dekorační přece. Asi to nemá žádný vliv, protože, no, to nebude mít žádný. A bude muset postavit víc parků prostě, to je úplně jednoduchý. To je moc obrovský park, tenhle takový malinký, ten bychom mohli někde postavit, ten bychom mohli postavit někde tady, ale tam prostě nám nejde cesta, že jo? Jo, no tak bychom tam mohli postavit prostě cestu. Na tyhle... Nechápu, proč ty parky nejdou napojit na tyhle ty... Na ty prašní cesty, na tyhle ty... Obyčejný. No, prostě na cesty, proč to musí být na silnici. To je stupidní. Tady odstraníme tyhle ty chudáky. Co? Policajti se tam hnedka jeli podívat. Postavíme tam parčík. No, už se to zlepšuje, už se to... Tyhle ty parky jsou fakt strašně důležitý. Ale hrozně důležitý teda. Ono to možná bude mít i vliv pak třeba na jakoby přilákání nových lidí, ne? Do toho, do města. Na zvedání těch položek.
No a hlavně mi to upgradeuje domácnosti, což je teda super, což potřebujeme. Hoří nám hřbitov? Ne, hoří vedle hřbitova. Tady někdo umřel, ale to už asi obstarali, co je tohle? Jo, je empty, takže ji můžu zbourat, super, Bčkem, tak, jasně, dobrý, tak, já jsem za to nic nedostal, asi co, asi teda ne, tohle je teda plný, ale tohle se hezky vyprázdňuje, tak to můžeme taky začít vyprázdňovat, tak, to budeme vyprázdňovat. A to by mělo snad pokrýt naše tady problémy. Snad asi jo. Co, už jste vyupgradeovali? Ještě byste mohli upgradeovat lehce. No, upgradeujte. Já potřebuji víc lidí. Těch lidí se mi moc toho města teda nedostalo. To je škoda. Ty jo, víte, co by mohli udělat? Denní a noční mod. Denní a noční cyklus pro City Skylines. Už by to jelo. A byla by noc a krásně to město by svítilo. A to by bylo luxusní. To by bylo krásný. Tak a to už bych fakt asi nic nedělal. Už teďka toho dělám strašně málo. Co jsem chtěl? Policajty, hasiče. No, tohle chci, že jo? Jo. Jenže to stojí 65 tisíc. Na to nemám. Musím počkat, až budu mít ten milestone. Co jsem chtěl dál? Hasiče nějaký. Máme tam ty malý, no, ale chtěl by to ty velký, že do toho velkýho, do té velké části. Autobus. Uděláme tam autobus? Autobus bububus. Můžeme postavit... Za 20 tisíc park, 30 tisíc, tohle jsou unikátní budovy. Jo, můžeme postavit ještě nějaký parčíky, ale tady je ta zahrada japonská. Je někde napsáno, zdali pak, která ta zahrada má třeba víc, větší... vliv na to, na tu spokojenost, na to štěstí těch obyvatel. To asi není nikde napsaný, co? Ta japonská zahrada by nebyla špatná. Je malá taková ještě navíc, takže se nám vejde nikam, což je dobrý. To mi dali sem, tam zbouráme zase něco. Nebo sem, a tam bude zase ovlivněná tím hlukem. To je takové... Musím jí dát někam. Kde toho moc nezbourá. Tady toho zbourá všechno. A kde teda si užije hodně lidí, no. Což je někde tady, jo. A vím, že tady je strašně moc domků. Tady můžeme dát. Zbouráme dva domky. Jo. Dobře. A už se upgradujou. No, jednak tím upgradováním já získám, si myslím, víc peněz. Ne. Z těch domků. I budovy upgradujou. I teda obchody a takhle. Tady bydle jenom dva seniori. Chudáci, tady v tomhle malinkém domečku. Ne, tady ne. Je, tady v tomhle domečku bydlejí dva seniori. Babička a dědeček tady bydlej. Mají tady takový skleník, nebo co to je, nebo zimní zahrada. Mají solární panely hezký. Tady koukám, bydlí důchodci, tady bydlí seniori. Ne, dva rozpět, tady bydlí rodinka. No hezký to tady. Zahrada tady je. Teďka tady mají japonskou zahradu, takže všechno to upgradelo. Kleslo spokojenost mi, tyjo, nějak extrémně jako nestoupla zase, abych tak pravdu řekl. Lehce jenom. A to jsem tam teda jakože toho postavil docela dost. Tři zahrady. No a těch zahrad tady mám pět už dokonce. No, tak co to je za bordel? To
To bude muset řešit příště. Příště taky snad už konečně teda se doplácáme na to. Na to. Na ten milestone. Už by to fakt chtělo. A rozjedeme zase rozšiřování tady tohodle. Musíme, bude to chtít to tady nějakým způsobem rozplánovat. Kanceláře, obchody a bydlení. Tady asi zase uděláme nějakou zónu. Už tady populářská mafie. Uděláme zónu tady obchodů a kanceláří, aby to tak nějak odbouralo k tomu bydlení, že jo. Bydlení je přece jenom lepší mít někde, kde je větší klid, nebo není tam úplně tady bordel z tohohle a z tohohle. No, takže ta spalovna taky není úplně ekologická, no, no, co se dá dělat. No a jo, budeme tady ještě muset udělat si nějaký district nebo něco. No jo, tak jo, tak já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, ve kterém se v podstatě skoro nic nestalo. A my se zase uvidíme někdy příště. No tak čau.